Mikovo Hradiště. Gustavo Lima. Úsměv! A jedu! Kolik jsme? Mikovo Hradiště a skladba Gustavo Lima. Holky, já se jenom zeptám, jsem takový zvídavý. Já jsem si to všiml, že Gustavo Lima, o něm se zpívá v té skladbě. Víte, prosím vás, kdo to byl, nebo kdo to je? Je to, dobře, je to zpěvák. Pojďme si říct, Gustavo Lima je teda zpěvák, který je průkopníkem latinskoamerického aerobiku. Takhle se na to dohodneme a na tu aerobikovou stránku se radši zeptáme naší profiborky. Tak, já bych holky pochválila, některé z vás máte krásný rozsah, krásné švihy, takže za ten rozsah, protože zatím to tady v těch systémách moc nebylo, tak tady jsme viděli ty šviny přesestavené, tak jsme to chválím. Na začátku bylo vidět, že jste si drželi ještě takový ten synchron, že jste ještě stejně sestavili. Na konci bylo vidět, že už trošku jste měli povolanější ruce, tak tam se trošku rozhodilo, jo, ta sestava. Takže zkuste trénovat druhou půlku sestavy, zaměřit se na to, aby byla stejně hezká jako ta první půlka, jo? Děkuji.